Čtyřminutové selhání na začátku třetí třetiny zápasu mezi florbalovou akademií Mladá Boleslav a FBC Ostrava rozhodlo o vysoké prohře mladoboleslavských hráček v dalším domácím zápase Extraligy žen. Ostrava nasázela nováčkovi z Mladé Boleslavy 11 branek a obdržela jich pouze 5. Výsledek 5-11 tak znamená další prohru Mladé Boleslavy. Velice těžký utkání, jo, kvalitní soupeř, myslím si, že holky zase samozřejmě bojovný výkon, co jsme relativně chtěli, drželi jsme se krok 3-3, že jo, pak zase nám utekli, tam malinko jsme zaspali třetí třetinu a pak už to samozřejmě padalo na obou stranách. Holky zase sbírají zkušenosti, ale soupeř patří těm lepším a je to škoda i třeba pro ten mančaft, že ten výsledek se díl nedrží, já o gól, o dva, protože pak se daleko víc lepší bojuje. Samozřejmě holky bojovaly, to nemůžeme říct, že ne, ale prostě někdy ta vyzrálost těch soupeřů je někde jinde. Tak jsme spokojeni s tím, že máme 3 body, s výsledkem asi ne a už vůbec ne s předvedenou hrou, protože jsme se tady dneska trápili a nebyli jsme schopni naplnit ten gameplan, který jsme měli, takže 3 body dobrý, ale ten zbytek samozřejmě trošku vázne. Jak důležité jsou ty body, obzvlášť když se neví, jak ta soutěž bude pokračovat, každý bod asi dobrý v letošní nejisté sezóně. Jo, přesně tak, my jsme si říkali vlastně už na začátku sezóny, že každé další kolo je takové malé superfinále, protože ten zápas může být poslední. Zatím to teda vypadá dobře, nicméně nevíme, co přijde za 14 dní, za 3 týdny, takže je to přesně tak, jak říkáte, 3 body důležité prostě z každého zápasu a takhle to pravděpodobně letos bude až do konce. Příštím soupeřem Mladé Boleslavy je Brno. Nejméně v dalších 14 dnech se bude Extraliga žen hrát bez diváků. Od pondělí 5. října vstupuje v platnost nové celostátní nařízení zakazující účast diváků na sportovních akcích. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.